Lidi, prosím vás, přestaňte se mě přidávat na tom Facebooku, já vám stejně neodpovím. Tam ty žádosti, ano, vidíte to? Myslíte si, že vám to budu všechno potvrzovat? Nebudu, děkuju. Já všechno budu zdržovat a zase s vrhem nahraní, tak jsme za našem naskyovi, to je prostě nejlepší postavička na světě. Jen takhle hodíme tady na Teslara a tady švestku hodíme na Zlatožrala, hodíme nějaké mazlíčky. A tak jsme super vyhráli, než by tady na Zlatožral udělal nějaký trick split. Bang! Pojď, jumbo split! No tak, okej. Tak asi nic nebude, tak on až jednou bude stejně vysoký jak tady ten okodýl. To bude více dvakrát lepší, že lidi, připravte se na to, jo. To se bude sekat pod zemí, jak, nevím v čem, jo. Takže ještě nezačít takhle, jo, takže teď, jak to bude. Máme tady Vulgora, tak losika, ale už to můžu zabít. Tak jsme to celé toho zabili hodně, zabili. Vyčistili. A Péťu pasáka nedáme, ani nám za to platili, ale... No, ono by to chtělo podplatit a už by to nějak šlo a... OK, takže jako tady, tady taky samozřejmě nejde. Plastika, že jo? Jednak v hajzlu, tak už máme auru... Jo, už 35%, to fajnový. Takhle tady ještě můžu dát quest a... To je pěkný. Dneska bych chtěla 300 touhy denně, takže 300 touhy. Dneska bych chtěla 300 touhy a taky bych potřeboval někdy dobít houby. Já jsem má jednou pochlapím lidi, tam slibuju. A máně. Bang! Protože jsou tisícovkou paysafeku. Ano, má to tady rozjenem, ale nevím na jakém světě. Já si asi počkám na 29, protože na 28 se už mi nezačíná, chápete to vám. Protože už tam jsou levely 300 a nemá smysl tam začínat teď. Zatímco, kdybych byla 29 a tam bych to rozjel ve velkým, tam by se ještě nějaký pěkný level dal dát, jakože uhrát na tu 300, hele. Tak jo, takže teď už nebudu kacávat. První, tady chlastěvá kobra, to taky nejde, a ty taky nejdeš, protože jsi marnej, ale lidi jo, tady jo. Asi takhle uděláme pár hub, protože potřebujeme nějaký pořádný lektvary, protože prostě tady nepadám, tady na výdrž, no, to jsem se taky nehodím, nic, co děláš srandu. Uděláme, jak to říká démonko, styl a la feťák, no, to jsou tady všechno, no, prostě, styl a la žebrák, no, prostě to tady takhle levný, okej, krása, aspoň co už máme, a pojď pod tímhle, co bude, inteligenci nechci, ty ne... Síla, nechci, protože tam není nic na houby, já jsem se to nevšiml. Oh, pěkně, tady už toho bylo hodně. OK, tu nic, prosím, jo, uf. A pak nějaký pěkný lektvar ještě. Aspoň něco navíc, tak na jako furt beru to. Jež, to je strašná bída, lidi, my jsme strašně chudí. Normálně, já se stydím za tohle. Furt štěstí lepší jak nic. To je ostuda strašná, normálně se stydím. Ach jo, no tak jo, takže takhle jsme dopadli lidi. Odhodíme takhle na to co a hodíme na spod to, no. Co teda dopadli, to jsme dopadli, vidíte lidi, to jsme dopadli. Ale nechtěl bych někdo dobít houby, že bychom to tady pořádně roztočili. Já si pochybuju, ale tak kdyby byl takový štědrej, že by mi třeba půjčil nějakou tu houbičku, aby jsme už konečně simuli Helgora. Protože já už musím, já si strašně chci na ten můj životní cíl, ano, cíl, sen spíš dokonce. No on prostě nikdy nepadne, to vidíte. 2 miliony, ty vole. Vlastně zkusíme hodit pár penízků do statů. Já vím, žádná slava to nebude, ale co kdyby... No, asi to nějak nepomohlo, já se bojím, že to vůbec nepomohlo. Ok, takhle on je na těch, takhle tady to hodíme do těch vedlejších statů. Já vím, strašně jsme si pomohli lidi, ale tak co kdyby náhodou teď pad. Normálně jestli jednou padne, teď poprvé. Jestli Helgor padne, já tady něco rozbiju, já tady nemám ruce mobil, tak to nechci rozbíjet. Co tady mám takhle na blízku svíčku, jo. Tak svíčku taky nebudu rozbíjet, tady nic, no. Tak bohužel tady, no mám tady mikráka, taky nebudu rozbíjet, protože nejsem, no. Už budu radši stichá, abych tady nežvanil nesmysly, protože... No. Opět, či toho Helgora sundáme, máně, jo, tak lidi, jo, dáme poslední klik, nebo do 13 houbíček, to je takový rituální číslo, že jo, no a pojď, a critical, já že budeš blokovat hodinu, já 8, sakra, jsi Vietnamec, a spadni už, a jo, blokoval si pěkně, ale ono to stačí. Oh, wow! A blokoval taky. A pojď critical! Dej mu. Critical! Critical! Ah.
critical. Critical bude už. Kolik, má 30% na critical, dá jeden. To je směšný. A blokování, jako really. Dal jsi ze mě srandu, že jo? A pojď tohle na samotný pokus. Zatím teda. No, což v, ok. Tak jo, takže mám poslední houbičku, doufám, že se nám povede. Ok, no tak nic. Ok, nothing happened, ale bohužel. Takže lidi, budeme se muset přemístit na další postavičku. A asi takhle bychom tady mohli třeba zaútočit na tady toho, no. Kolik už máme? Už máme 66, to je pěkný číslo, až takhle jednu šestku. To by se žilo, lidi, to by se žilo. 65, jak to? Přijůstek slušnosti a 65%, divný. Ok, tak mu další postavičku. Ne, máme tady oparuda, už je to 190 lidí, jestli dneska budeme mít štěstí, já teda pohybuju, ale kdyby jsme nějaký to štěstí měli. Já mi to ukážu, ano, takhle, teď jsem byl týden někde čudu, řekněme, čudu, ano. A za ten týden jsem hrál šejka, já jsem opravdu nedělal nic jiného, jsem prostě jel 4 hodiny denně a no, jsem nic jiného, jsem nedělal prostě, jenom šejk snap fidget. No a samozřejmě to dopadlo takhle, ve 191, dámy a pánové, nám padl východ jednost. Ve 191, ano. A že jestli dneska budeme mít OP lucky pokus, tak sundáme Roberta Bečkoloka. To vypadá pěkně, ale tak ono to vždycky může vypadat pěkně a pak to pěkný nebude. Oh. A pojďme, sundáme východ dost celé normálně. Všech 20 sundáme. Pojď, tak Roberta Bečkoloka, když se nej koupněte. To musíme dát, nějaký pezňák, tyjo. Krá, vyhýbej se ti. Vyhýbej se, tady jenom o vyhnutí, prostě boj o vyhnutí, okej, no. Tak jsme prohráli boj o vyhnutí. Musíme ho sunat, lidi, prostě ty vole bečkolok, ale tak ve 191 jsem zkoušel, dáme pánové. To byl tak mizerný pokus, to mu zbylo, ježišmane, kolik mu zbylo, tomu asi takhle nějak mu zbylo HP, 6 mega, no. Tak jo, teď kolik to dám. Tady prostě mám takhle ještě jedna věc, proč nepoužívám svůj piraniu jako luk, no luk, tady mám kuš, ale to je lep. Prostě ohledně tý kuše. Ta kuš mi dává asi 800 obratnosti. A to mi ten, sice to je epic na 300 ty, ne, na všechny, pořád teďka, teď nemůžeš zvanit. No! To si děláš srandu! To musí zbyt 400 tisíc, jako really. Nemůžeš na to jedno vynutí víc normálně. Já bych tebou oparure, tak se propadnu hambou. Ok, uděláme to jinak. Ok, uděláme to jinak, jak jsem říkal, takže všechno to hoďme do obratky, strašně to vylepšíme, prostě eňoňuňo. Eňoňuňo. A tady to můžeme dát třeba do síly. Eňoňuňo. A teď vám ukážeme, jak se to jenom má sundavá. Takhle se to dělá v Česku. Co to má za meč? Jo, ok, poslední pokus, last try. Ok, try hard, poslední normálně. Ej. Už ho musíme dát normálně, musíme, to je prostě můj, no nic, ten musím se vanit. Na tom, na S40 jsme ho sundali v jakém levelu. Ale pravdu vás nevím, ach jo, já jsem marný člověk. Pěkný, zatím pokus krása. Proč vždycky, když zablokuje, tak mi potom dá pěkný damage, no on prostě potom už se nevyhnu. A tak poprvý. Teď už no chance, prostě není šance už. No, jak jsem říkal, bohužel. A příště toho bečkoloka má sundáme na pohodu, má padne jak nic. Jinak takhle v stěny podzemku jsme to sundali tolik, že to normálně z toho by mohlo být pěkný videjko. Ale bohužel. No a jako pravý bezděláci, tak až tady hodím jako best a pak budu muset jít, no a už nemám houby, se budu muset zastobít. Oni jsou strašně drahý, se tak kolik dobiju hub. Ach jo, přes to pay safeku dobiju, ne. A já se mám zase počkat, jako žebroň největší, až bude sleva. A potom uděláme video, jak jdu pro pace, jak máně, to celý točím, budu to točit, jo, hele, a teď, ne, tady už bohužel taky nemůžu, no. Vidíte, jak jsme dopadli, jo, ale tak kulola má, už máme 22. Ten drtí normálně. 22, jo, to už je něco, lidi, to už je něco. Jinak, máme tady ještě fanouškovskou postavičku, já vím, že tady asi toho nic moc neuděláme. Ale prostě to neskusit, že jo. Ok, takže jak to tady nějak vypadá? Ježiš, má na tady strašně dobré. Ach jo, to je bída. No prostě ne, to je tvoje, počkat, průzkumník. Ok, takže jak to uděláme? Tohle je lepší, ale určitě, kámo. I když, no, nebudu ti do toho kecat. Hele, asi tady bychom mohli zkusit strašidlo.
Oh, jak to říct normálně? Co to bahá? To je takový nůž, že to... Ježišmarja, kolik to bylo, co to bylo za damage, panebože. Tak to je marné. Ježišmarja. O bože na nebi, ok, tak to vůbec není dobré, to vůbec není dobré. Ok, takže tady to asi jsme mohli vynechat, dnes je už to byla zkoušená, počkat ještě. Ty jsi taky byl. Taky. Hajzl, bohužel taky. A tady bychom takhle dáme asi quest, aby se nám to jakože rychlejc uteklo. A tady zkusíme normálně válečníka černý chlebek. Vyhnutí. Tak jo, dáme na něj hubky, ne? Počkat, tak trik, že bychom udělali tady. Uděláme styl a la žebra. A tak to je dobré. Ako je to furt lepší, nic, ale neříkejte, že ne, jo. Tohle se bude hodit. Lejno. Tak lejno je to furt dobrý. Vylezl jsem jí nesmysl, to určitě frajer nebude potřebovat. Doufám, aspoň to, doufám to, takhle. Tak jo, tady pod tím nic nebude, no, škoda, opačně, bude, mělo by pod tím něco být, ale ono se nestane, protože jsem to já, že jo. OK, no, tak aspoň máme tu sílu, já vím, že nám to strašně moc pomůže, ale co kdybychom to dali, hele. Shot! Ach jo, poslední šupa. OK, škoda. Momentálně jsme M-kovi a tady budeme muset dokoupit stáj tigra. Dokoupíme tigra. Tak jsem byl tady asi 5 levelů od té doby, než jsem tady natočil video. No, taky dobré. Tady se budu muset udělat styl ala žebrák, protože mám... Má pěkný lektvar, se mi líbí. Taky dobrý lektvar. Všechno bereme, prostě největší žebráci jsme. Ok, mě zajímá, tak jsem tady zahajzl. Oh, už 9. Na, to není pravda, že ne, že to není pravda. Vlastně tak normálně, to je bomba. Tak jo, ok, hodíme tam tady to. Takový pěkný prstínek, ne. Oh, už je to hodně, už je to sakrálně. Tady jsem taky snad mohli zkusit mazlíčky, ale jak to dopadne, ano. Oh. Aha, či neposykáme. A to jsou bohužel už udělaný, takže nemůžeme, no. A dneska tady máme 17 houbiček. To je dobrý, no říkám, že ne, a co dáme tady draky? A tady toho... Máme, jo. No, prostě, fuj, no, hele, uděláme to ještě takhle. Tady bychom to všechno hodíme do... Ne, do, všechno to hodíme do intky. Jo, ale hele, hole, hele, hodně jsme to vylepšili, musím říct, hele, jo, takže, teď to... Ok, tak zkusíme krutýho jedu gremlina. Oh, co to bylo? Oh! Viděli jste to, lidi? Tyjo, to byl asi nejmůj nejlepší pokus. A jako, wow. On dává hrozně moc pretěžků, takže já jsem úplně nahraný. Ty vole, my ho sundali. My ho vážně dali. Co si děláš? Vážně jsme ty. Záchranný deštník likvidity. Co je likvidita? Likvidity. Co pak musím kouknout na Google překlad, protože já nevím, co to je likvidita, ale... ten tam taky jo, wow. Tak jo, takže dáme takhle si to, že to je... co? Já myslím, že to je triko, ale ono není. To je opasek, cože? Deštník. Jako, nechápu moc, ale... Hele, asi to uděláme. Lidi, co lepší, co se, já nevím. No ne, tohle mi přijde jako největší sláva, no, já se to asi nechám, ale tak napište do komentáře, budu moc rád, díky. Protože to máme tady teď plno v inventu, že to se mi moc nestává, protože, hle, vyhodíme, budeme muset něco obětovat, lidi. Obětujeme obratnost, protože to je, prostě obratnost, že jo, chápete to snad. A ty zkusíme obří drak normálně. Jože, ale to by se, toho by se mohli sundat, protože, když už jsme sundali toho jedu gremlina, a ten mělo 150. Oh, má drakobíjec. Normálně se přijmenu drakobíjec, lidi. Drakobíjec. Jo. To všechno vydrtím, máně. Oh. To mám možná znám do chatu. Oh, nemocný strom, jo. Tak. Tohle už... Já nevím zase. Počkat. Jentku mi to zhorší, jo. Oh. 4000, škoda. Škoda, jaká ten damage o 4000. To nevím. Já jsem vánej případ, já vás nevím. Vážně, já nevím, zase musíte napsat lidi. Zostaňte bez slotů, ach jo. Já se bojím, že lepší toto furt.
Jako toto není špatné, asi si to, no asi si to necháme, a ty budeme se to obětovat štěstí. Ale zatím normální lidi jsme, jak jsem řekl, oh, vulkanický duch, pane bože. Teď jo, dark chladu, toho bychom už mohli sundat, když jsme toho dneska sundali tolik. Už teď je za mě profesionální drakoběc, normálně. Oh. Tak jo, okej. Takže drakoběc, musíme po smášku drakoběc si... Drakoběc, rychle, pojď, oh, ježišmarja. Další! A dnes jsem drakoběc, lidi! Už druhý draka jsme, tak jsem dal Editu Gremlina. Oh, drakoběc, hashtag drakoběc. Normálně dneska drtíme draky, jak... Nevím co. Bezbožný měch. A to je co? Není, já vím, že pivo na Slovensku. A to je snad... Smedný měch, nebo tak něco, a znamená tak, že... Žíznivý měch, jo? To vím. Ježiš, to jste jenom besátka. To bych dneska lidi sumnal, je, tak já už bych vážně nevím. Já už vážně nevím, už pomalu teď nevím. Tak do tohle nám ještě... Jako na vulkanickou docházku ještě trochu vyexpíme, takovej 10 levelů minimálně. Ale to bychom ještě mohli sumat bezbožního mnicha, ale tak to už se dneska nepočítá do videa, protože dneska jsme dragobíci. Tak ne no, tak ještě nepokus, poslední last try. Dáme ho, ne. Musíme. A pojď, kritiko. Škoda. Ok, no, jako fajn, fajn. Mohlo to být toho zhorší. Jo, a takhle jsme tady mohli ještě takhle, jako že jsme tak dobrý, že bychom třeba tady dali. Ježmar, to jsem. Oh, my to vyhrál nakonec, ok, jo, fajn, fajn. Už 37%, to je tak strašně malý. No, to je jedno, to je jedno. Dneska to padá, lidi, jak. Já nevím, z čeho. Super, dneska už to vážně nemůže být lepší. Teď napadlo vajíčko, no, takže. Co to bude? Já, jaká máme hype na tady toho prostě. O, oh, tak vůbec tak není špatné, jako, já vím, mohlo to být lepší, začnu upgradeovat, až bude, tak tady ten někde, jo, takže asi ještě na tím ne, ale fajn, určitě fajn. No ale jenom po zmáškovi, určitě, musíme tady někoho sejmout, protože to je jasné, takhle. Sakra, jsem teď, teď jsem si vzpomněl, když jsem útočil, že tady je člověk, tady se jmenuje, počka, tak kde se jmenuje, PLLA, je to ono, že jo. Jo. Tady bychom si nafarmali takovýho výhlasu, a bylo by to suprový. Jo. Ale to ne. My na to zapomeneme, že jo. Vážně, že jo. Posmášek je nejlepší, vážně. Jo. Ok, takže tady hodíme na sebe epický lektvar. Ještě jeden epický lektvar. A uděláme tady... Už mám tady tak strašně zastaralý, ty jo. To zastaralý, vážně, tak mám to tak málo, ty jo. Ne, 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 to nemůže být... Ale tady to tam doklikáme do 35 tisíc, tady už jsem neklikal... Kolik? 5 let? To klikal vedle, pane bože. Vedle, ne, ježiš, ne. To dáme, to dáme. 30 tisíc, o, 30 tisíc, ježiš, mané. A tady dáme 555 tisíc a budu mi to stačit? Nebo, ne, nebude, nebude. Prostě tak, to rychle, ještě 65 bychom mohli dát. Já tě říkám, 65, to už čač. No, to proč, ale vůbec není špatný. My jsme se tak vylepšili, lidi, že teď to půjde, jo. Teď to půjde, jo. Že to mi vyhejbavej. To mi nikdo neřek. To jsem nemohl vědět, ale... Jako, zkusme ještě baženýho. Tak jo, tak na tebe se ještě budu se počkat. Slibovala jsem, že ve 82 se sem vrátím do videa, a že ho sejmu. Tak jo, tak asi můj slib jsem nesplnil, omlouvám se, lidi, omlouvám se. Ale já ještě víc moxuju a pak ho sundám na ránu, jo, normálně, jo, jak drakoběz to, ale chodněte se na něj, má. Tohle je snad nejsrovnější postavička celýho, jo, tady je malý chobošévík, tohle je nějak zlatožrál, jak kdyby, ale je to cool týpek, jo, vážně, jsme na vašem posmáškovi, tady jsme zase úplný žebráci, musíme koupit dalšího raptora, vážně, už mi strašně moc nemůže vypadnout tady ten malý střípek, vážně, to nejde, prostě nejde, ale, počkat, takhle až tady hodím tady to, vlastně na toto jsem chtěl, koukněte se na to lidi, toto, no a koukněte, kolik jsme to sejmuli, jo, tady to máme, no lidi, šup, to sejmeme. A momentálně, tady máme vůdce loupežníků, lidi, jo, takže asi dneska sundáme vůdce loupežníků. Tak já už vlastně nevím, jako až jsem na ten východ Eros, já vím, mohlo by to být o něco maličko lepší. Aby se mohl panout, protože seš přece jenom silák, neboli
War, no. A to je úplně epická postavička. Vždycky ty bossové vypadá nejlíp, jo. Teda většina mě třeba přežije jak u toho úplně Zas mám, jo, že já si nezavřel okno, než před tím, jak jsem začal natáčet, vážně. Posmaložíš. Tak jo, hele, my jsme tady vyčerpali jednu houbu, tak vám, že ho sundáme, ještě jednu poslední. Ok, už nemůžu, už musíme končit, musíme se brzdit taky nějak. Protože jinak tady za chvilku budeme mít jednu houbu a to já nechci. Takže lidi, nezapila jsme, mám tady ještě vora našeho, můjeho vora. Zatím je můj, a vám, že mi ho nikdo neukradne, ale dneska jsme, bez srandy. Dneska jsem vstal 6. No a co já posmášek, než vstanu, udělám. Otevřel jsem Shake Sand Pidget a usunul jsem jedno podzemí, druhý snad podzemí, třetí podzemí, ano. Má ráno, prostě to jelo, jo. Takže lidi, jestli dneska bude štěstí, pekelná by to zdole. A když jsme dali s tou hubíček, to taky vůbec špatné. Ale tak pekelná bytost taky není nic lehkýho. A co máme za lektvary? Jako vůbec máme pěkný lektvary. Hodit na sebe tohle, tak všechno sundám. Tak ale teďka hodit, jak to sundám, jo. Really. Ale pod stohu já nemůžu jít, to já jsem si prostě slíbil, že já pod stohu nepůjdu, takže až v příštím videu, Ani na speed, jo, jsme nezapomněli jenom na speedově. Koukejte, co máme, normálně, ano, jo, koukejte se, co máme. Normálně ultra mega štěstí set, lidi, jo. Tohle je bomba. Takhle je to vlastně 50%, ale 49 tady, 49, takový pěkné číslo, ne, jako je to pěkné číslo. A 50 už je to, takhle se na to musí. Jenom mi tady nemůže nikdy padnout, jo. Koukejte se na to, ano, lidi, koukejte se na to, to jsem ráno, tak čum, ale úplně, lidi, dneska není epický event. Takhle jsem prostě ospalý, takhle, teď je ten, teď je XP a najednou. To si děláš. Takže já jsem tak velký štěstí měl. Normálně v shopu mi padne tady ta divná hlava. Já vůbec nevím, jestli mám brát nebo ne. Ale je to epic, no. 77 se slotem, jako, podle mě to je dobrý, ale to brát nebudu. Ale je to cool, to já říkám, že ne, jako jo. A tak ještě na věc zkusíme tady taky menší rush. Zkusíme dát full, tady takový na každý postavice, tak se snažím něco udělat, něco menšího dosáhnout, ano. A na téhle postavě zkusíme dát full set naštěstí. Už máme 3, ano. Asi hned tam padne toaleťák, ale tak počkáme si a hned bude, že jo. Máme se zapomněli, zkusíme tady útok na vodu. Asi taky ne, já se musím vysmrkat. Takže jak to dopadne? Frajer má hodně dobře rozložený mazlíčkem. To musíme pochválit, protože to se prostě tak nevidí. A jinak bychom měli dneska štěstí, tak jsme máme ještě jednoho vůdce pirátů. Ale takhle zase nechci takový velký level, takže zase, no. Tak mám tak úplně epickou hůl, že to je prostě. Jo, jako když se na tu hůl, co máme, no, nevím, si někdo všim do rozptulu, ale. Witch, kane, 180 až 522 lidí. Tomu se říká business. A já se takhle rychle vylepšíme intku, strašně nám to pomohlo si to vidět, ale počkám, že to bychom to mohli hodit všem do obratky, protože třeba bychom se potom mohli být bránit. Něco málo, jo, ne něco málo. Nějak strašně vám si pomohli, ale tak ok, hele, ještě na pokus, taky last try. Oh, už se jde. No pojď. Critical. Jaký úplně mega critical, jednou jsem dal critical 450 tisíc, bohužel to bylo v hospodě, že jo. Takže ještě na pokus, jestli sundáme vůdce pirátů a ne malýho choboše fíka. Tak dneska máme restaurant a já už dneska něco. Oh, critical! Ach jo, tady by zrovna tohle jsme proměnili na critical. To by jsme dneska byli pod zemí, drako, drtič, jo. Ale pořád tady bychom taky mohli zkusit tu belu, takže to takže zkusíme belu. Takhle se dělá business, lidi, jo. Takhle se dělá business, jo. Jo. Haha. Ale ten vyhlas se pěkný, tohle se takhle. Budem hned v topce lidi, ano. Torpedo Master. Like real stuff. A nade mnou je Speedy. Vlastně já jsem Speedy. Ach jo, já jsem takový moták normálně. Já jsem si myslel, že jsem nějaký skřetík. A najednou jsem to já. Řiťopich.
Jen tak for fun bychom si tady mohli zkusit Thoralda. A můžeme zkoušet podzemí. Máme jeden pokus, takhle. Jednak for fun try, protože na tady postavě už někdo hodně dlouho nebyl. Ale divně jsme tak takhle hodíme toto, no. Znáte to, že jo, ale jo, že má super elektvory, jako pochválím, ale... Jaký dobrý elektvar, tak jak se mi líbí. Takhle by se mohli pro... No, nic, zase nemůže padnout, nic. Jinak tady máme... vánoční ještě! To normálně, to je zázrak, to je normálně starožitnost. To je starožitnost. Takhle hodíme do štěstí, třeba se na poštěstí. No a zkusíme tady... Jo, můžeme zkoušet hrdlořeze. Ach jo, já jsem ho sunul asi v 68, ale tady je to stará postavička, že jo. Ach jo, teď si uvědomte, jak těžký bylo před 2 rokama hrát Shakea, ano. No před 2 blbost. A možná, jak dřív, jak bylo těžký hrát Shakea. Wow, nechtěl bych. A máme tady i V10, nezapomněl jsem na ní, i když na topku to nevypadá, protože jako mě zase lidi. Jako really. 210, to jde dát za 2 týdny, 210. Jak to ty lidi dávají prostě, no? Já dávám na stěhu asi 3 roky, já vím, je to dost mizerný, ale dám mu 3 roky. A frajerka přijde a dá to za 2 týdny. Měli by to banovat normálně, tohle nemůže být legální, ale tak zase pro plágy je to super, protože je kolik peněz toho mají oni, že jo, no, bohužel. Ok, kolikátý už jsme tady, no ty, a ta pozice taky jede dobře a máme taky chřebový spely, že jo, spely, lektvary, děkuju. Takhle bychom si koupíme jednu epickou obratnost, takhle, no, strašně nám to pomohlo, ale prostě já nemůžu tady prostě sunout nic, koukejte se, 26, 26, jo. Já jsem tak strašně slabý, prostě nikoho nikdy nesundám. No, jsem v jakém levelu se sundali jeho, no, koukejte se. Se, jo, takhle se koukejte se, ano lidi. Měli jsme se koukat, ano? Viděli jste to, jak jsme to pěkně sundali. Naši kostry to sundáme normálně. Ne, jeden pokus, pojď. Poslední pokus. Zase budeme koukat na ten pěkný pokus, jak ho sundáme. Takový pěkný vyhejbavý pokus by to chtělo, no. Vyhejbavý pokus, že jo, by to chtělo, no. No by to chtělo, no, konečně, vyhejbavý pokus. Vyhejbavý pokus. No, konečně, jeden. A co musíš vyhejbat do konce života. A no, tak do konce života, přesně tak, no, jsem taky měl řík nejlepší věc na světě, že jo. Ale tady bychom taky měli zkusit, pěkný šutr. Tady jsme taky měli zkusit co nejvíc touhy denně, protože dneska bych tady, kdybychom dali těch 300 o tomhle víkendu, tak by to bylo super. Tak se dělá biznis, jo. A já vám ukážu lidi, jak se dělá biznis, všechno to vsadíme, zadej sásku, jo. Já už jsem tady to neskoušel asi rok. Nechci to jim zkoušet, pane bože, proč to zkouším? A pojď, aj to. Ach jo, tak jsme všechno projeli. Ok, stane se. Takhle v průběhu toho, co ukončíme video, tak tady tohle ještě proklikáme. Pěkný, jo, pěkný. Jo, tak tohle je USD 10, ano. Furt ještě tam hraju, mám, jo, ani jednu nesu nejpozemí. Řekl jsem si, že to tam do stovky, ale znáte mě, mě to nevydrží, takže jako takový ultra, no, prostě nevím, prostě zkusit no můžu takhle, no. Ale protože mi tady dávají levely 10, tak ono to letně vypadá jako strašně dobře. No, aha, už mi nedáme levely 10. Jo, jak se dělá business, ano. Takže už to jde já počkat, dneska jsem psal poštu pěkný. Tady počká, tady. Ano, Kirtor, nějaký Kirintor a tady ve videu. Čau si super YouTube, na začít dál, já jsem už odpověděl, díky moc kámo, což frér. Jenom se divím, proč jsi do cechu, protože mi se docela hodil. Ale zase, no, tak takový cech, jako, já to chápu. Tady, když seš tady někde, unlex.cz. Ty, co tady je napsaný? Ohoho! To si jo, srandu. To neříkej, že takhle, takže tady je víc Čechů. Já si půjdu do toho cechu, to vypadá na slibně. Jako, není to špatný. Tady taky musím dát co největší touhu, jinak prostě bída. Prostě tohle se může stát jenom mě. Takže já se vám loučím, pokud jsem vám dal like a pokud tady bude hodně lajků, se vám budu loučit, takže čau, čau.